Speciální polévka z netopíra nebo luskoun, což je savec se šupinami, kterého milují Asiaté na talíři, anebo únik z mutovaného viru z laboratoře. Kde se vzal koronavir? Ptáme se doktorky Soni Pekové. Dobrý den. Dobrý den všem. Vedoucí soukromé laboratoře Tilia. Paní doktorko, vy jste odbornice, máte doktorát z molekulární biologie. Kde se podle vás vzal koronavir, který způsobuje onemocnění COVID-19? No, podle vlastně mediálních zpráv se ten virus samozřejmě pochází, epicentrum vlastně toho výskytu je pořád v Číně, v městě Wuhan. No a tím, jak se vlastně spekulovalo o tom, jakého je původu, tak původně to měly být hadi, pak se to nějak zavrhlo. Potom to měl být luskoun, jako zvláštní, jako velice unikátní zvíře žijící v Číně, to se potom rovněž zavrhlo. No a potom vlastně na základě molekulárních testů, to znamená sekvenování genomu toho viru, bylo jaksi určeno, že nejbližší příbuzný toho viru je koronavirus, který pochází z netopíru. Vy sama jste zkoumala tady v laboratoři nedaleko Prahy právě tu genovou sekvenci. Co jste zjistila? Vlastně my jsme to zkoumali z toho důvodu, že jsme náhodně zachytili dva jedince z populace poměrně s mírnými příznaky, které vlastně způsobily, že nebyly přijati státními institucemi k vyšetření, to znamená hygienickou stanicí či státním zdravotním ústavem, a vlastně skončili v naší péči našeho soukromého zdravotnického nestátního zařízení. No a když jsme vlastně tady už měli, když jsme je zdetegovali, že ten virus vlastně mají v masivní kvantitě, to se vlastně dělalo pomocí kvantitativní real-time PCR technologie, tak potom, když vidíme sekvenci, tak to je ta anatomie toho, už jsme ho vykostili, prostě už se tam nic neschová. Takže vlastně vidět, že sice je ten virus, je pravda, že je podobný tomu viru, který pochází z netopíru, ale rovněž jste možná zaregistrovali, že z původního názvu, který byl malé NCOV-2019, se jeho název změnil na SARS-CoV-2. A je to tím, že vlastně na základě těch sekvencí, které jsme jako kdyby získali tohoto izolátu toho viru, tak jeho nejbližší příbuzný je ten virus SARS, který se tady vlastně objevil v roce 2003. Rok či nějak tak se pohyboval, no a potom vlastně záhadně zmizel a jsme všichni tomu rádi, protože ten měl morbiditu, mortalitu, no tak teď vlastně očekáváme, co tady ten jeho blízký příbuzný prostě provede v našem geografickém. Ten virus SARS, pokud se nemýlím, zkoumala právě ta laboratoř v tom Wuhanu, kde ta epidemie dnešní vznikla. Ano, zvláštní náhodou ano. Máte prozkoumáno ten virus velmi podrobně. V Česku na Slovensku vzniká lehká panika mezi lidmi. Češi od pondělka již nesmí vycestovat do zahraničí, budou drženi v izolaci. S čím máme tu čest? S čím můžeme počítat do budoucnosti? Je to vlastně zvláštní, protože koronaviry jsou úplně běžné viry, které se vyskytují v populaci lidské. My tím, jak se staráme vlastně z velké míry a vlastně v této zemi úplně asi jako s největším portfoliem rovněž o zvířata, tak řešíme koronaviry koček, psů, koní, papoušků. Prostě každá skupina zvířat má svoje koronaviry. Třeba ty lidské v největším procentu případů dělají obyčejnou rýmu, jak vám prostě na podzim, na jaře teče z nosu najednou nudle, tak to je koronavirus nebo rinovirus, ale těch koronavirů je celá řada a vůbec je nepovažujeme za nějaké, že bychom se jich báli, pouze nás obtěžují. No akorát se tam prostě jaksi vyčlenili tři zvláštní koronaviry pro lidi, což byl ten MERS, to byl ten vlastně ze středozemí SARS 2003 a tento SARS-2, rovněž patřící do skupiny koronaviru, takže ty se vymykají jako kdyby tomu normálnímu chování těch koronavirů, které jako vlastně v podstatě u lidí považujeme za poměrně benigní. Takže vlastně nevíme, jak se to tady u nás bude chovat. Všude se to chová nějak jinak. V Číně samozřejmě velká hustota obyvatelstva, těžká hygienicko-epidemiologická situace, tam to prostě uhodilo ze dne na den. V Itálii samozřejmě těžká epidemiologická situace, protože mnoho turistů z mnoha zemí na jednom místě s nejrůznějším jako kdyby imunologickým backgroundem, takže to je rovněž jako kdyby kritické místo pro šíření nebo prostě propuknutí takovéto infekce, takže jenom doufáme, že v našich zeměpisných šířkách, tedy v Česku a na Slovensku, že vlastně ten zdravotní systém všechno zvládne. Ale nejedná se o nějakou takzvaně obyčejnou chřipku, protože ty pitevní nálezy zemřelých ukazují, že mají vážné poškození plic,
plicní fibrozu, nekrózu srdeční svaloviny a zmenšení sleziny. Takže to asi není obyčejné onemocnění. No, chřipka rovněž není obyčejné onemocnění, ale to mnohokrát už zaznělo v médiích, jako lidi mají tendenci bagatelizovat chřipku influenza A, teda míněno, influenza B, která teď se zase bude určitě objevovat na předjaří, tak je trošičku s menšími příznaky, ale chřipka A, pravá chřipka A, influenza A je velice dramatické onemocnění a to, co možná můžu z těch jako krátkých zkušeností, vlastně než jsme museli, doufám, že dočasně tu diagnostiku opustit, tak ti jedinci, které jsme identifikovali, tak jsme identifikovali pomocí kvantitativní real-time PCR technologie, která nám umožňuje rovněž zkvantifikovat tu virovou nálož, kolik toho ten člověk nese na těch svých sliznicích. A oba dva ti jedinci byli masivně pozitivní. A vím, z roku 2009, když jsme řešili epidemii chřipky H1N1, tak tyto pozitivity, které jsme naměřili u těchto dvou jedinců, by zcela jistě způsobily to, že ti pacienti, ti nemocní by byli upoutání na lůžko v špatném klinickém stavu, takže na mě to dělá vlastně jako jaksi optimistický, nechci bagatelizovat, jenom jako z těch pár případů, které jsme viděli a určitě po ulicích chodí řada případů, které nejsou zdiagnostikovány a ani o tom neví, tak určitě nebyli v tak dramatickém stavu, aby jsme mohli říct, že to je horší než chřipka. Jako s takovou virovou náloží, jak jsme ji tady naměřili, na vlastně ten virus z toho Wuhanu, tak kdyby to byla chřipka, tak jsou určitě, zcela určitě jako v daleko kritičtě horším, nebo jako špatném klinickém. Z toho Itálie, zeptám se, hlásí každý den stovky úmrtí, stoupá mortalita v Německu, v jinakých zemích, ve Španělsku, Francii. S čím máme počítat? Nevíme, prostě ten problém evidentně je, že nejsme tady na to připraveni, ten virus je jiný, náš imunitní systém ho nerozeznává nebo ho nerozeznává včas, aby včas vytvořil protilátkovou odpověď, abychom prostě byli vůči němu imunní. A zdá se, že ta starší populace je na tom ještě hůř, protože samozřejmě jak člověk se vyvíjí, stárne, tak se mění i jeho imunologická odpověď. Takže když jsme malí, tak nás infikují pneumokoky, hemofilové, různé prostě. Tak na to máme, proti tomu je zaměřen imunitní systém. Když jsme dospělí, máme plnou pusu různých anaerobů, podobných věcí, takže náš imunitní systém se modifikuje. Když jsme staří, zase to vypadá jinak. A pokud se nebudeme potkávat jako kdyby s tím agens, které nám tu imunitní odpověď může jako kdyby tvořit, no tak prostě o tu imunitní odpověď nakonec přijdeme. Sice paměťové B buňky, B lymfocyty existují, ale jejich životnost taky není nekonečná, takže vlastně některá imunitní odpověď se musí prostě znovu třeba budovat. Takže u toho SARSu, který vlastně máme tady teď, tak zdá se, že úplně nejlíp na tom jsou malé děti. Proč? Z jakého důvodu? Mají lepší imunitu nebo... To vlastně jakože nikdo neví, ale já bych si dovolila, jestli můžem trošku tak jakože lehčej, můj teorii. Já mám takovou teorii, protože vlastně malé děti, je to díky tomu, že máme doma rovněž malé dítě, takže vím, čím jsme prošli, tak malé děti mají neustále ty nudle, teče jim z nosu, to jsou ty často koronavirové, běžné koronavirové rýmy, na to potom nasedají nějaké ty jejich pneumokoky, hemofilové, mají ty nudle zelené a žluté a všelijaké, ale oni vlastně jsou jako kdyby rezervoárovým jedincem zvířetem pro ten koronavirus. Prostě se to šíří v té dětské populace. Ta rýma, to je prostě běžná dětská nemoc. Rodiče, kteří se starají o ty děti, tak jako v jednu chvíli, jako když máte malé děti, tak víte, že jste pořád nemocné. Dítě onemocní, vy jste taky nemocný. Takže vy si zase musíte budovat tu imunologickou odpověď, kterou jste budovali jako malé dítě. Takže vlastně tím, že ty děti jsou jako kdyby tak promořený tím koronavirem, a existuje cosi, čemu se říká fenomén superinfekce, že pokud jeden virus stejné skupiny vnikne do buňky, tak jako kdyby uzavře dveře do té buňky a říká, pánové, tady bydlím já, všichni pryč. Tomu se říká fenomén superinfekce, že každý další koronavirus, který by letěl kolem, nevejde. Prostě on si jako kdyby ten virus, řada virů má prostě tuto schopnost zablokovat jako kdyby vstup do buňky pro virus stejného druhu. Tak jestli koronavirus, který nám dělá rýmu u malých dětí, se chová podobně jako koronavirus, který uletěl z Wuhanu, tak je to možné, že ty malé děti jsou k tomu velice dobře imunní, protože oni sami jsou jako kdyby rezervoárem mnoha koronavirů zcela benigních. No a tak mají pozavírané ty dveře a do těch buněk a jim to prostě potom nic neudělá. Mí rodiče říkají, jsme očkováni proti chřipce, jsme lehce chráněni i proti koronaviru.
Je to pravda, nebo to je úplný blábol? To není pravda, protože chřipka influenza A je ortomyxovirus. Je to sice RNA virus, ale patří do kategorie ortomyxovirů. A koronavirus je, nebo tento vuchaní speciální případ je koronavirus, což je úplně jiný RNA virus. Takže vlastně vakcína proti chřipce nechrání proti koronaviru. Internet je plný návodů na užívání homeopatik, koloidního stříbra, nedej bože chloru vnitřně. Co na to říkáte jako lékařka? Myslím, že prostě je to vlastně způsobený tím, jaká panika mezi lidma vládne a nikdo neví, jako co, každý hledá nějaké varianty. Z mého pohledu jako lékařky, ten virus, pokud to vlastně člověk se infikuje a jaksi zaútočí to, že mu to udělá vlastně těžký klinický obraz, tak je to, pořád je to viróza. Takže vlastně virózu jsme zvyklí nějakým způsobem řešit. Takže určitě klid na lůžku, do tepla, horký čaj, aspirín. Je potřeba volat lékaře, nebo jsem schopen to sám zvládnout paralelně a klidem na lůžku? Mnoho lidí vlastně z pozitivy toho koronaviru, jak vlastně jdou zprávy ze světa, nemají vůbec žádné příznaky. Takže určitě není, kdyby nevěděli, že jsou pozitivní, tak to ani nevědí. Řada lidí má nějaké drobné třeba pálení, jako kdyby v průdušnici, nebo může mít horečku, několik dnů překoná to, je to pryč. Takže až pokud by vlastně určitě primární je zůstat v domácí péči tak dlouho, jako je to možné, protože i ti lékaři toho prvního kontaktu určitě nepotřebují. My je tam potřebujeme, takže prostě pokud já je odstřelím tím, že budu zainfikovat nějakým virem, který můžu odležet doma, tak prostě bych prosila vlastně lidi, aby pokud je to možné, aby vlastně ten svůj klinický stav jak si vydrželi doma, horký čaj, v posteli, aspirin, taková ta typická jako kdyby léčba virózy. A pouze kdyby se jejich stav zhoršil, to znamená především parametry dýchání, jak vy jste říkal, že ten virus poškozuje hlavně plíce, ano, je to pravda, tak potom případně vyhledat lékařskou pomoc, ale nepanikařit. Na Slovensku ani v Česku zatím naštěstí není žádný smrtelný případ, přesto ta doba se asi blíží, kdy bohužel někdo zemře. Mortalita v Itálii je 7%. Můžeme u nás očekávat takhle vysoké číslo, nebo to je daný tím, že na severu Apeninského poloostrova je hodně starých lidí, okolo 70-80 let? Nevím, ale myslím, že se trošičku, jako kdyby diskutuje úroveň zdravotnictví v Itálii a vlastně ten management těch pacientů. A možná ta populace je tam starší, neumím jako kdyby na to odpovědět, ale věřím, že jako v našem systému zdravotnictví a tím, že se snažíme, víme, co máme už dnes dělat, jako už vidíme to z ostatních zemí, že je potřeba starší občany odizolovat, nechodit vlastně do domovů důchodců, léčeven dlouhodobě nemocník a podobně, prostě neriskovat, že tam ten virus přenesu. Prostě jak si oddělit tu fragilní část té populace prostě do bezpečí, co jsou ti staří, polymorbidní, prostě s nějakým jiným onemocněním, a myslím si, že to jakože je asi snad nejdůležitější karanténní opatření, které můžeme udělat, a že to jako hodně pomůže. Vy o tom koronaviru mluvíte jako o něm. Jak je to velké? Víme, že to je kulaté, že to má nějakou strukturu, která vypadá jako sluneční korona. Není to živé? Je to živé? Jak je to velké? Má to nějakou vlastní DNA informaci? Je to on, jako v češtině koronavirus, tak to se skloní jako on. Když to má tu koronu, tak je to třeba ona, já nevím, ale je to prostě malilinká partikule, která má desítky, třeba 80 nanometrů. Nano znamená 10^-9, což je jednička a 9 nul, takže to je taková částice metru, takže je malilinký. No a má vlastně v sobě uzavřenou svoji nukleovou kyselinu, která je v tomto případě ribonukleová kyselina, je to RNA, to je RNA virus. No a vlastně on je obalen membránou a tu membránu získává vlastně tím, když opouští infikovanou buňku, tak sebou jako utrhne kus membrány té infikované buňky, což je taky ten způsob, jak tu vlastně jako likviduje ten epitel, on ho roztrhá. Tím, jak opouští tu buňku, tak tvoří si ty svoje membrány kolem sebe a vlastně roztrhá tu tkáň. Takže to je ta, jako kdyby jeho přijímá cytotoxický efekt, proto i tak špatně působí třeba na ty plíce. A je to živé? Má schopnost se to množit? Má to schopnost se množit pouze v hostitelské buňce. Nemá schopnost se to množit ve vzduchu, takže to určitě ne. Je to vlastně buněčný parazit, virus je parazit, takže musí vniknout do buňky, aby se mohl množit. Nemůže se množit někde tady na stole. Vrátím se zpátky do Buchonu na začátek rozhovoru. Tam je ta laboratoř inkriminovaná. Podle vašeho názoru je to umělé?
A uniklo to z laboratoře. Můj názor vůbec nezaváží, ale fakt je, že ten virus má prostě některé jaksi genetické charakteristiky, které, jak jsem říkal, na začátku byl pojmenován Malen COV-2019, gen, jakože nevíme, no name, prostě nějaký koronavirus. A potom byl přejmenován na SARS-CoV-2, takže jako už víme, že prostě má některé sekvence, které se normálně v běžných izolátech koronaviru nevyskytují. Takže, které tam museli nějak vzniknout nějakým způsobem? No, už mnoho let prostě obor genetické inženýrování, to je třeba i můj obor, takže to je ta molekulární biologie, takže vlastně umíme dělat různé varianty genů, to od té doby, co známe genomy různých zvířat nebo prostě člověka, tak umíme ty geny modifikovat, umíme vkládat mutace, umíme prostě hromadu různých věcí, umíme různé kazety klonovat, vyrábět prostě úplně in vitro na stole, jakože nové organismy, takže to je vědecká práce. Jako nemyslím si, v žádném případě to bych jako ráda zdůraznila, že to je nějaká biologická zbraň, že někdo to vyvinul, v žádném případě ne. Fakt je, že to má prostě charakteristiky, které nevypadají jako přírodní izolát. Jako v mých očích trošičku to možná vypadá jako nějaký náhodný únik, nešťastnou náhodou z nějaké laboratoře, protože skutečně tam v tom místě, v tom epicentru je laboratoř, ve které se s tímto virem pracuje. Takže to všechno kdyby ukazuje tím prstem, ale to jsou všechno vlastně, jako je to na úrovni hypotéz. Byť ten genom jako kdyby nás trochu přesvědčuje o tom, že přírodní izolát to patrně nebude. Tolik doktorka Soňa Peková. Děkuji za váš čas a za rozhovor. Děkuji.